Dobrý den, vítejte u dalšího videa a dneska bych rád mluvil o fenoménu IPO. A jestli jste tu noví a bude se vám to video líbit, klikněte like, pište do komentářů, za to budu hodně rád. Sdílejte, pokud znáte někoho, kdo se o tuto problematiku v rámci investic zajímá, anebo odebírejte kanál, samozřejmě nechám na vás, záleží na tom, jak se vám to bude líbit. Tak, aktuálně IPO, nebo Initial Public Offering, je v podstatě situace, kdy společnost, která na burze není veřejně obchodovatelná, se chce stát veřejně obchodovatelnou. To znamená, jde si na burzu pro peníze od, řekněme tomu, drobných investorů, ale většinou jsou to banky a ti drobní investoři realizují pouze část toho úpisu. To znamená, společnost, řekněme XY, si najme manažera emise. Je důležitý vědět, že tyhle věci probíhají na primárním trhu, to znamená, pokud obchodujete na burze klasicky, obchodujete na trhu sekundárním, ale IPO probíhá na trhu primárním. To znamená, ta společnost si najme manažera emise, ten tu firmu ocení a se píše jí prospekt emitenta, to znamená, emitent je ten, kdo ty cenné papíry vydává, to znamená ta firma XY, řekněme jí prostě hezká firma třeba. A ten manažer emise tu firmu ocení, se píše prospekt emitenta, který mu se v našem slangu nebo žargonu říká pohádka pro investory, a je to x stovek stránkový dokument právních uskupení a dalších právních věcí a cca 10% je tam toho, proč vlastně ta konkrétní společnost na tu konkrétní burzu vstupuje. V podstatě je to jenom o tom získat od investorů nějaké prostředky, ať už je to na rozvoj nebo na cokoliv jiného. A ten manažer emise řekne, otvíráme upisovací knihu, dneska už je to samozřejmě elektronicky, dřív to byla skutečně kniha, a kde si každý může zadávat objednávky, respektive každý, kdo se dostane k tomu úpisu nebo má s tou bankou, která ten úpis dělá, nebo s tím manažerem emise nějaký vztah, má u nich účet, nebo je to jiná banka, může těch manažerů emise být samozřejmě více. Dají upisovací období, to znamená, řeknou datumy, od kdy do kdy se můžou zadávat objednávky, dají upisovací rozpětí, to znamená ceny, mezi kterými se ty objednávky můžou zadávat, dají konec, respektive dají první den obchodování na burze a řeknou, kolik je kusů k mání. A v té chvíli, ve chvíli, kdy řekněme, že začnou, nevím, 3.11. do 7.11., neřešte teďka datumy asi úplně, tak se začnou sbíhat objednávky. To znamená, lidé, kteří se dostanou k tomu úpisu, ať jsou to velké banky, velký retailoví investoři nebo velké společnosti, kdo se tam dostane, tak si zadává objednávky. Dejme tomu, že upisovací rozpětí je 5 až 7 dolarů, takže si můžu říct, já si vezmu za, řekněme, nevím, 10 000 dolarů, si vezmu za nejvyšší cenu, to znamená 7 dolarů, můj soused si vezme za 6 dolarů, prostě za 10 000 a tak dále. Pak ten manažer emise většinou dává vidět takzvané přeupsaní, to znamená, jak velká poptávka po těch akcích je. Dejme tomu, že jich je 1 milion k mání a nabídky jsou už za 2 miliony, tak je to dvakrát přeupsané. A každý dostane, řekněme, poměrovou část neboli polovinu. Ale je potřeba vědět, že pokud to přeupsání je, řekněme, že na příkladám, začne se vykopávat na 7 dolarech nebo nejvíc objednávek, to je ta vykopávací cena, tam, kde se sejde nejvíc objednávek, je za 7 dolarů, tak kdokoliv, kdo zadával, že chce koupit za 6, za 5, tak dostane tu klasickou jakoby polovinu, pokud je dvojnásobně, a dostane, pardon, jak jsem se tady zadíval, tak pokud je to tak, že pokud já mám objednávku za 7, vykopávací cena byla 6, já dostanu za 6, řekněme, polovinu. Pokud mám objednávku za 6 a vykopávací cena byla 7, tak ten obchodník mě nemůže koupit hůř a já nedostanu vlastně nic, protože tím by mě jakoby poškodil. To znamená, přeupsání je dvojnásobný, já tím pádem dostanu vlastně 50% toho, co jsem chtěl. Následně se začíná ta společnost obchodovat na burze a tam většinou dochází k takzvanému jedničkovému efektu, to znamená, ta akcie prudce roste a pak možná ještě ten den nebo druhý den klesá. A většinou ty nárůsty hodně jsou třeba v desítkách procent a je to pak si ty lidi říkají,
že do toho měli vstoupit, měli koupit víc a tak dále, ty, co to neznají. Ale věřte, že ty nárůsty velký jsou z velké části vlastně oproti ty IPO ceně, která na burze většinou není ta první vykopávací. To znamená, pokud byla 7, bylo tam 10násobně přeupsáno, je velká možnost, že ta první cena někdo to prostě prodá třeba za 9, jo? Takže tam vlastně se neobchodovalo, vyrostlo to na 10, tím pádem to udělá nějakých 11% z 9 na 10, pak to může klesat a nicméně od toho IPO to vyrostlo ze 7 na 10, takže tam je potřeba na to dávat pozor. Je dobrý vědět, že z České republiky se pravděpodobně nikdy nedostanete do žádného IPO mimo Evropskou unii. Těžko do Evropské unie a řekněme, že jednoduše se dostanete do IPO v České republice. Takže na to pozor, hodně lidí teďka prostě řeší, že je hodně vstupů IPO, hodně zajímavých a hodně velké společnosti, ale prostě vy to máte pak možnost obchodovat pouze na burze, to znamená na tom sekundárním trhu, jakmile ta akcie se stane veřejně obchodovatelnou. Díky teda za pozornost, jestli se vám video líbilo, samozřejmě znáte like a tak dál a někdy u příštího videa naslyšenou.